jako telátka, že? Jako... Podívej, a tady. Tady se stoupá, podívej. Haha. Teda táto. Takže vždycky viděl. Co tam utíkají? Veselá tráva. Jedinečná. Kde mám tu kravičku, táto? Ještě? Jak na tebe kouká ten bejk velký, vidíš ho? A tady ty kravičky taky. To je taky ještě tady tom, takový menší. Větší, menší, tamhle je mají.